Čím se liší tato akce od týdnu vědy a techniky? To je velmi jednoduché, Divize nižších vztahů pořádá obě tyto akce. A my jsme chtěli, aby ten rok byl rozdělený na, řekněme, dva takové highlighty, to znamená na jaře veletrh vědy za Akademii České republiky a na podzim týden vědy a techniky. A ten rozdíl je v tom, že zatímco týden vědy a techniky, jehož letos budeme mít 16. ročník, vlastně otevírá brány ústavu přímo u nich, to znamená prostřednictvím dnů otevřených dveří. Je 54 ústavů Akademie věd, to znamená je 54 dnů otevřených dveří a centrální budova na Národní třídě funguje jako takový meeting point pro všechny, ale vlastně návštěvníci si případně vybírají, na který ústav chtějí jít nebo ne. Naopak veletrh vědy je jenom třídenní, týden vědy a techniky je 14denní. Veletrh vědy na jednom prostoru, jedné rozloze, tentokrát je to 4000 metrů čtverečních, což je třikrát větší plocha, než jsme měli v loňském roce. Vlastně všechny ústavy Akademie věd plus všechny naše partnerské instituce soustředěné na jednom místě a tím pádem dává návštěvníkovi, který sem dorazí, možnost okusit tu vědu tady a projít si veškeré spektrum, co nabízí Akademie věd a věda tady u nás vůbec.